Šlechtitelská stanice Vinařská, to je oblast Velkých Pavlovic, městečka na jihu Moravy, známému hlavně díky vínu a meruňkám. Velké Pavlovice leží na rozhraní Dyjského úvalu a prvních kopců Kyjovské pahorkatiny. Teplotně patří mezi nejteplejší místa České republiky. Právě teď se nacházíme na jižní Moravě, v samém srdci Vinařského kraje Velkopavlovické oblasti. A to, co vidíme tady kolem, jsou vinice, výrobní hala a penzion André, šlechtitelské stanice ve Velkých Pavlovicích. Krajina kolem Velkých Pavlovic je ideální pro pěstování révy vinné. Historie vinařství v této části Moravy sahá hluboko až do středověku. Pěstování révy vinné má tady dlouhodobou tradici. Ty počátky sahají až do 11. století našeho letopočtu a dá se říct, že od té doby se zde pěstuje réva vína. Šlechtitelská stanice Vinařská jako taková bude v roce 2016 slavit 115 let od svého vzniku. Šlechtitelská stanice vznikla zde už v roce 1901 jako zemská révová škola a měla za úkol, hlavně za první republiky, obnovu zničených vinic za první světové války. A právě šlechtitelská stanice se podílí nemalou měrou na obnově vinařství v České republice, zejména tady na Moravě. Já jsem znal šlechtitelskou stanici ještě za socialismu někdy v roce 1980, když jsem vinařil ve Velkých Bílovicích společně se svým tchánem. Dostal jsem se i sem na šlechtitelskou stanici, kde se pořádali exkurze, abychom viděli, co šlechtitelská stanice vůbec dělá, jak se zabývá křížením odrůd, šlechtěním a výrobou sazenic a pěstováním vína a konečného finálního produktu vína jako takového. Příležitost přišla v roce 2009, kdy jsme šlechtitelskou stanici koupili a snažíme se ji skultivovat jako rodinné vinařství naší rodiny, rodiny Poliakových. Jarmila Poliaková je duší penzionu André, který v italském toskánském stylu a ze všech stran obklopený úrodnými vinicemi zdobí kopce Velkých Pavlovic. Toskánský styl, já ho mám ráda. To je moje srdeční záležitost proto asi. A vzhledem k tomu, že pocházím z vinařské rodiny a znám hodně vinařství v celé naší republice, tak mě tady tento styl chyběl a navíc tady ta poloha vinic kopců, měla jsem pocit, že to sem patří, že to tady zapadne. Penzion, otevřený v září 2013 po kompletní rekonstrukci původního objektu, pojme až 40 hostů. Nemáme tam jenom klasické standardní pokoje, máme tam studia, máme tam apartmány, máme tam čtyřlůžkové apartmány a potom VIP apartmán. Penzion je vlastně zajímavý tím, že to byla 60 let stará budova, v které vlastně se nachází původní kvelbený sklep. Ten jsme se snažili zachovat, udělali jsme rozsáhlou rekonstrukci, protože se v něm nachází i stejně staré sudy. Je to ležácký sklep s kapacitou sudů na 80 000 litrů vína. Slouží k zrání vín, převážně červených. Tady v této části zamčené máme naše poklady. To jsou archivní vína od roku 1951. Funguje to tak, že většinou zákazníci si vybírají vína podle svého ročníku narození a jsou to opravdové poklady. Pak máme nově zrekonstruované sklepy, zakončeny jsou rotundou, která má průměr 8 metrů, výšku asi 12 metrů a nachází se v hloubce 15 metrů pod úpatím kopce Poštor. Vybudovali jsme tam také vinárnu, protože jsme cítili, že v těchto prostorách je potřeba také udělat posezení u stolu, nejenom tedy jak v té rotundě, že stojíme u kulatého stolu, degustujeme vína. Hey.
Tak, ať nám slouží. Na zdraví. Tento penzion André slouží hodně k relaxaci lidí. Vidíme teď, že tu jezdí rodiny s dětma nebo skupiny lidí, manažerů, kteří potřebují skupina 10-20 lidí být v přírodě, nasát atmosféru, uvolnit se, dát si dobré večer vinko. No a k tomuto penzionu jsme v letošním roce otevřeli učebnu v takzvaném skleníku s audiovizuálním sálem, posezením, který zároveň slouží nejenom ke vzdělávání, ale také ke svatbám, k oslavám rodiny. Návštěvníci penzionu André mohou degustovat VIP vína, kvašená klasickou metodou v láhvi, či řadu vín, nesoucích jméno po významném vědci a šlechtiteli Christianu Andrém. V této řadě je 10 bílých, 1 růžové a 11 červených přívlastkových vín. K ochutnání a koupi jsou také vína výjimečná, ledová, slámová, výběry z bobulí a také láhve archivní. Základní řada vín ze šlechtitelské stanice pak nese jméno Svatý Floriánek a obsahuje 7 bílých, 1 růžové a 7 červených, vysoce kvalitních odrůdových vín. Každé z vín se vyrábí trochu jinou metodou s různou dobou ležení. Svatomartinská vína bývají vlastně v průběhu 3 týdnů víceméně hotová od sklizně do finální podoby. To netrvá většinou déle než 3 týdny. Obecně bílá vína, řekněme, půl roku. Červená vína minimálně chceme aspoň jeden rok v nerezových tancích a potom bývají převezena na zrání do dřevěných sudů, kde pokračuje další etapa. Nová moderní výrobní hala byla postavena v roce 2011 uprostřed vinice, asi 250 metrů od původního výrobního objektu šlechtitelské stanice, kde dnes stojí penzion. Její prostory jsou logicky uspořádány tak, aby maximálně vyhovovaly procesu výroby a expedice vína. Když jsme šlechtitelskou stanici koupili, tak se zde vyrábělo zhruba 150 tisíc litrů vína a hospodařilo se na zhruba 30 hektarech vinic. Zvítězila myšlenka udělat z toho větší střední vinařství s vizí vyrábět vína vyšší kvalitativní kategorie a oslovit klientelu movitější. A za celé tohle vinařství má k tomu předpoklady, takže se zaměřujeme na výrobu spíše značkových a dražších vín, protože chceme oslovit tu top klientelu. Filozofií vinařství je orientovat se pouze na prodej láhvových vín. Společnost staví na historii a tradici vinařství a snaží se rozvíjet silnou značku víno s rodokmenem. Vlajkovou lodí společnosti je odrůda Agny a André. Rodokmen těchto vín vlastně je položen zde. No a když vezmeme historii od roku 1901, tak dá se říct, že ten slogan víno s rodokmenem si zdejší vína skutečně zaslouží, protože mají letitou historii. Toto je místo, kde by naše rodina mohla zapustit kořeny, založit tu vinařskou tradici tak, aby v tom naše děti, vnoučata a další generace mohly pokračovat.